Hezký den, vítejte v odborném fóru. Možná jste si všimli, že české knihovny mají společné komunikační téma a tím je pro letošní a i následující rok 2023 a 2024 mediální gramotnost. To znamená, že knihovny by měly upřít svoji pozornost na svět médií a vlastně pomáhat svým uživatelům v tom se v tomto světě orientovat. Ale knihovny nejsou na toto téma sami. A mám radost, že dnešním hostem bude Pavel Bednařík ze společnosti Wikimedia Česká republika, kteří také pomáhají téma mediální gramotnosti a mediálního vzdělávání knihovnám určitým způsobem pojmout. A my se dneska dozvíme, jak můžou být nástroje a podklady z Wikimedie prospěšné i knihovnám. Tímto tady vítám Pavla Bednaříka a těším se na vaši přednášku. Předávám vám slovo. Díky. Dobrý den. Já moc děkuji za prostor tady vystoupit, byť jenom online. Byl bych radši tváří v tvář i kvůli komplikacím, které provázejí často ty online hovory. Zároveň bohužel teda nevidím nikoho z vás, vidím jenom paní Kolínovou, takže je to pro mě trošku jako anonymní, ale to nevadí, pokusíme se s tím nějak popracovat. Já jsem velmi rád, že můžu mluvit s vámi, kteří v budoucnu budete plnit roli těch strážců majáku informací, ať už tedy v podobě knihoven, ať už v podobě institucí, které mají na starosti vědění, informace. A myslím si, že to, co vám dneska budu říkat, tak by vás mohlo podnítit k tomu, abyste vnímali třeba jinak ten informační svět a jaké jsou v něm dominanty. Jenom doplním pro úplnost, že moje jméno už zaznělo, já pracuji jako hlavní lektor spolku Wikimedia Česká republika, to znamená ve zkratce věnuji se tomu, že učím lidi, ať už studenty, knihovníky, seniory nebo širokou veřejnost Wikipedii rozumět mu jako nějakému společenskému fenoménu, a fenoménu i v oblasti mediálního vzdělávání, mediálního diskurzu, ale také jako fenoménu, řekněme, společenskému, protože on je to společenský fenomén, který už 20 let je pevnou součástí informační krajiny, ve které se pohybujeme dnes a denně. A mým úkolem je tedy vysvětlovat, jak Wikipedie funguje, jak ji můžeme či nemůžeme využívat a také, a to je jedna z věcí, kterou bych tady rád zdůraznil, jak do ní můžeme, jak do Wikipedie, případně do jiných projektů Wikimedia, nadace Wikimedia, jak do nich přispívat aktivně. Wikimedia Česká republika je tady kratší dobu než samotná Wikipedie. Wikipedie v loňském roce oslavila 20 let své existence. Wikimedia Česká republika tady funguje zhruba 15 let, ale jenom pro informaci, Wikimedia Česká republika je vlastně oficiální součástí té sítě spolků nebo organizací, které jsou navázány přímo smluvně na Wikimedia Foundation, to znamená americkou nadaci, která je združuje a vlastně hlídá, aby ty jednotlivé národní spolky vlastně plnily tu misi a cíle, kterou má ta celosvětová nadace. Tou hlavní misí je samozřejmě rozšiřovat vědění a informace, které jsou nestranné, které jsou nezaujaté a které jsou, řekněme, věcně podložené. Podrobně se k tomu dostaneme vlastně později v další části té přednášky. Co je možná dobré vědět, je, že česká wikipedistická komunita je velmi aktivní a jednou z nejaktivnějších na celém světě. Patří teda mezi prvních 15 nejobsáhlejších encyklopedií Wikipedii v jednotlivých jazykových verzích. To znamená, že
čeští wikipedisté, česká wikipedistická komunita je skutečně aktivní a řadí se prostě mezi špičku, co se týká počtu článků, počtu fotografií, počtu nahraných mediálních obsahů. A jsme rádi, že se to daří udržovat, že se vlastně řadíme i mezi ty velké země, jako je Francie, Německo nebo německy mluvící země a podobně. Tak. Na úvod si ale vyzkouším jednak vaši pozornost a druhak tedy to, co, to, jak vy vnímáte Wikipedii. Představíme si, řekneme si, co pro nás znamená Wikipedie. Doufám a budu rád, když se do toho zapojíte. Je to jenom takové krátké, rychlé cvičení. A potom se budeme věnovat tomu, jak Wikipedie funguje v prostoru mediálního vzdělávání, v rozvoji mediální gramotnosti, nebo může fungovat, jak ji můžeme využívat. A na závěr tedy se otevřeme prostor diskuzi. Tak, teďka takové malé cvičení, doufujeme, že to bude fungovat. Já jsem vždycky nervózní, jestli to fungovat bude. Já vás moc poprosím, jestli byste, pokud máte chytré telefony, tak jestli byste si načetli QR kód. Dostanete se na Mentimeter, kde je připravená jednoduchý dotaz, co se vám vybaví, když se řekne Wikipedie. Nemusíte nad tím dlouze přemýšlet. Napište první slovo, které vás napadne a uvidíme, co nám z toho vzejde, co máte uloženo v podvědomí nebo ve vědomí ve vztahu k Wikipedii. Tak, výborně. Já to nebudu teďka formálně uzavírat, můžeme klidně to ještě nechat chvíli běžet. Zkusím jenom takový rychlý, ale tmý komentář k tomu, co nám vykrystalizovalo z toho mraku odpovědí. Nejvýraznější informací nebo nejvýraznějším pojmem je slovo informace, což se dalo očekávat, protože to je asi důvod, proč na Wikipedii většina z nás chodí a proč ji využíváme. Pak tam ovšem záleží na tom, jestli jsme pouze ti, kteří tam chodí jakožto běžní uživatelé, to znamená, jestli ty informace pouze jak si čerpáme z Wikipedie, a nebo jestli vás napadlo, a dostaneme se k tomu třeba potom v diskuzi, jestli vás někdy napadlo, anebo už jste přímo zkusili nějaké informace na Wikipedii doplnit, protože Wikipedie je založená na práci dobrovolných editorů, wikipedistů, wikipedistické komunity. Ne všichni se za ní teda považují, jo? Je samozřejmě řada případů, kdy jsou účastníci nebo uživatelé Wikipedie pouze natolik vytočení třeba tím, že tam objeví hrubku nebo nějakou jako nedostatečnou nebo mylnou informaci a opraví, ale nepovažují se za wikipedisty. Ale my se snažíme, aby ta práce na Wikipedii a to přispívání bylo vědomé a aby tam byla nějaká rovnováha mezi tím, že pokud celoživotně využívám nějaký takový informační zdroj, jako je Wikipedie, takže třeba v nějaký moment ve svém oboru nebo v oboru oblasti, která mě zajímá, která mě baví, takže třeba i přispívám. Ale k tomu se dostaneme potom na konci, kdy budu rád, když mi řeknete, jaké jsou vaše zkušenosti, jestli třeba někdo z vás už i Wikipedii editoval, něco tam doplňoval, opravoval nebo třeba nahrával fotografie. Jenom tady píše zrovna Lenka k vašemu dotazu, teda Lenka má zkušenost, zkoušela už editovat na Wikipedii a bylo to peklo. Přitom šlo jen o vložení informací o knihovně. Jo, k tomu se určitě dostaneme. Myslím tím tedy k té uživatelské vstřícnosti nebo k tomu, jak moc Wikipedie tedy je user-friendly. Určitě se tomu budeme věnovat nebo se o tom můžeme pobavit. Já tady ještě rychle se vrátím k tomu našemu tady mraku, který má 38 odpovědí, je to snad jako většina z vás, která něco doplnila. Nebudu se zastavovat u takových těch zjevných odpovědí. Wikipedie je logicky encyklopedie, odpověď lidé může být mnohoznačná, je otázka, jaké lidi máte na mysli, jestli osobnosti, které tam třeba vyhledáváte, nebo lidé, kteří Wikipedii píšou, ta komunita, obojí je samozřejmě pochopitelné. Jsou tady potom přispěvatelé, jsou tady první kroky hledání, to je logicky Wikipedie bývá prvním místem, kam jdeme pro informace.
bohužel nebývá příliš často rozpoznána jako seriózní zdroj, zejména v akademickém prostředí, což se snažíme měnit a snažíme se některé jaksi předsudky vyvracet ve vztahu k Wikipedii. Jsou tady zajímavé odpovědi jako třeba nezávislý zdroj, ale zároveň je tady odpověď pofiderní zdroj. To znamená, je evidentní, že pochybnosti nad tím, jestli Wikipedie je relevantní zdroj informací, tady jsou a oni asi nikdy nezmizí. Je určitě dobré se vztáhnout k tomu, co tady někteří z vás napsali, a to jsou reference, protože Wikipedie by měla být nezávislým a nezaujatým zdrojem informací a jediným principem, jak toho dosáhnout, je, že vlastně všechny nebo většina informací, která na Wikipedii je, tak by měla být ozdrojována. To znamená, měla by být podložena referenci, odkazem na nějaký relevantně seriózní zdroj. Samozřejmě, že se to neděje ve všech případech, neděje se to ani v drtivé většině případů. Určitě jste našli články, kde prostě reference chybí zcela, nebo je tam třeba jenom jedna, nebo jsou nerelevantní. Ale z toho důvodu je projekt Wikipedie nějakým utopickým projektem, který nikdy není možné jaksi naplnit a završit. A taky proto je důležité, aby se co nejvíc lidí aktivně zapojilo do těch úprav na Wikipedii. To znamená, aby jsme nezůstali pouze u toho, že budeme nadávat na Wikipedii, že tam nejsou informace, že tam chybí zdroje. A nebo že jsou nerelevantní, ale že se třeba pokusíme společně upravit a zkvalitnit. Tak, ale pojďme se podívat dále, protože naším tématem není Wikipedie jako taková, ale to, jestli a jak může Wikipedie sloužit rozvoji mediální gramotnosti a mediálnímu vzdělávání. Doufám, že jsme zase v prezentaci a že ji vidíme, super. Mediální vzdělávání a Wikipedie spolu velmi úzce souvisí, když to tak možná na první pohled nevypadá. Ukážu vám, proč si to myslíme, ukážu vám taky, nebo představím vám konkrétní kroky, které jsme jako Wikimedia Česká republika udělali, aby Wikipedie byla relevantním prostorem pro rozvoj mediálního vzdělávání. Nejprve se ale zastavím u toho, jak může Wikipedie fungovat, vlastně jakou roli může mít v procesu učení, v procesu získávání informací a případně v procesu rozvíjení dovedností či znalostí. Že to skutečně není pouze zdroj informací k nějakému tématu, což je ta nejčastější forma využívání Wikipedie, ale že to může být nástroj, velmi variabilní nástroj k rozvoji různých gramotností a také různých dovedností a znalostí. Tady vidíte několik možností, které se nabízejí a které my se snažíme aktivně také využívat. A věřím, že třeba i vy se zamyslíte minimálně nad tím, jestli a v jaké podobě Wikipedie pomáhá rozvíjet dovednosti a kompetence. První z nich je rozvoj individuální a kooperativní práce. Tady je myšleno samozřejmě práce na obsahu, zkvalitňování a rozšiřování obsahu Wikipedie, to znamená nikoliv třeba práce na zahrádce nebo i jiného druhu práce. Možná se zastavíte nad tím, proč mluvíme o kooperativní práci. Kooperativní práce je přirozeným základem práce na Wikipedii, protože když se podíváte, a my si to ukážeme v další části, když se podíváte na jakýkoliv článek, tak tam můžete najít historii editací a zjistíte, že články věnované třeba významným osobnostem nebo významným tématům jsou editovány desítkami lidí, desítkami uživatelů. A často se stává, že třeba ty editace, ty úpravy nejsou přijímány samozřejmě, ale že třeba ty editoři společně diskutují. Snaží se vlastně najít nejoptimálnější formu zveřejnění, zpřístupnění těch informací, které tam jsou uvedeny. Jako příklad můžu uvést třeba formu informativních tabulek o demografii nějakého města, nějaké obce nebo země, nebo případně aktualizaci
aktualizaci třeba tvorby, díla nějaké osobnosti, nějakého umělce, spisovatele, filmového tvůrce a podobně. V tomto ohledu vlastně ta kooperace tam funguje a kooperace funguje i v případě takzvaných portálů. Podíváme se, co na Wikipedii jsou portály. Nevím, jestli jste se s nimi někdy setkali. Pokud ne, tak vám ukážu, jak se na jednotlivé portály podívat nebo jak si je otevřít. A jeden portál, konkrétně portál Mediální gramotnost, si podrobněji projdeme. Druhým způsobem využívání Wikipedie ve výuce nebo při učení je schopnost i rozvoj čtenářské gramotnosti a vlastně schopnost porozumět textům. V tomto případě tedy textům encyklopedickým, to znamená textům, které nemají jinou povahu, nemají jiný charakter, mají skutečně prostě vám dát tu encyklopedickou znalost o nějakém tématu, osobnosti, fenoménu, o čemkoliv a tím tedy rozvíjet čtenářskou gramotnost, protože většinou se setkáme s tím, že Wikipedii používají i děti nebo adolescenti, teenageři, je to přirozený zdroj informací, ale když se s nimi bavíme podrobněji, vlastně jak ty informace filtrují, jako jak k ním přistupují, tak to často bývá vlastně přístup velmi, velmi povrchní a my je vlastně učíme rozumět tomu a číst ten text v nějaké organizované podobě, v nějaké hierarchii, vlastně učíme tomu, aby byli schopni si texty na Wikipedii nějakým způsobem přeorganizovat, filtrovat tak, aby z nich jako získali co nejvíc informací, aby nezůstali jenom u toho, že si přečtou první dvě věty, které většinou u tématu si přečteme a potom jdeme dál, ale aby si uvědomili, že vlastně ten obsah je strukturovaný, ten obsah je výrazně provázaný, to znamená, ta témata, ty články nabízejí takzvané modré odkazy, které nás vedou dál a dál, když chceme pátrat po souvisejících tématech a po souvisejících fenoménech. A jedná se vlastně o, řekněme, síťové učení, to znamená, není to učení, které je nějakým způsobem kontextualizováno. Tím pádem rozvoj čtenářské gramotnosti je velice důležitý aspekt nějaké hlubší práce s Wikipedií, s obsahem Wikipedie, ať už tedy v rovině pasivní, to znamená čtení, tak i v rovině formulační, to znamená psaní. Procvičování jazykových dovedností, to je třetí bod, tam upozorním mimo jiné na to, že dost často se stává, že nějaké články jsou kvalitní v jednom jazyce, nejčastěji v angličtině pochopitelně, a jsou potom překládány do jiných jazyků. Existuje k tomu takový speciální nástroj, program, který vlastně usnadňuje ty převody jazykových verzí. A v tomto případě to znamená, že se člověk může zdokonalovat a zlepšovat i v nějakém konkrétním jazyce. Nemusí to být zrovna ta angličtina, ale prostě pokud se věnujete francouzštině, portugalštině, jakémukoliv jinému jazyku a rozhodnete se třeba přeložit nějaký článek, tak vlastně potom ta úprava toho textu samotného do češtiny je nějakou formou rozvíjení jazykových dovedností i v jiných jazycích. Za čtvrté, je také velkým přínosem, pokud se naučíte jako uživatelé nebo naučí všichni uživatelé psát encyklopedický text a pochopit jeho pravidla a jeho principy. Já se jim nebudu dneska věnovat dopodrobna, protože jsou popsány na jednotlivých stránkách. Jenom zmíním to, že si často lidé, uživatelé, stává se to hodně třeba seniorům, účastníkům našich kurzů, které vedeme, tak si zaměňují Wikipedii za nějaký svůj blog, to znamená, jako píšou tam nějaké své dojmy, píšou tam nějaké své jako výzkumy, na co teda přišli na procházkách s pejskem a podobně. To vždycky vysvětlujeme, že skutečně tady k tomuto slouží nějaký osobní blog, který můžeme potom na Wikipedii citovat, pokud je relevantní, ale rozhodně není dobré a vhodné psát na Wikipedii prostě svoje dojmy. A tím pádem, jakmile si osvojí jakýkoliv uživatel Wikipedie tu schopnost a dovednost psát encyklopedický text, tak v ten moment vlastně je schopen potom už dost jako rutinním způsobem vlastně s těmi texty, které jsou na Wikipedii, pracovat, už jako formou úprav nebo formou přímo zakládání nových encyklopedických hesel.
Pátý bod, pátá možnost, jak rozvíjet kompetence na Wikipedii a s Wikipedií, je práce s různými zdroji a také pochopení principů citace. Asi vám nemusím říkat, co a jak se, jak teda se používají citace, jakým způsobem se v textech uvádějí, zejména tedy v odborných pracích. My často zdůrazňujeme to, že Wikipedie může být takovým dobrým startovacím můstkem, kde se naučíte, pokud teda aktivně přispíváte na Wikipedii, kde se naučíte vlastně citace vytvářet a dokážete potom rozlišovat mezi různými formami citování. Ať už tedy klasických děl, myslím tím tedy tištěných knih a publikací, děl sborníkového typu, elektronických zdrojů, ale třeba také, řešili jsme nedávno dotazy týkající se třeba zdrojování nebo zdrojování článků z dokumentárních filmů. I to je vlastně možnost. I dokumentární film je a může být formou citace a existují proto vlastně formy záznamu těch citovaných zdrojů a existují proto nějaké taky citační normy nebo běžné způsoby. Ta schopnost pracovat se zdroji je důležitá i z toho důvodu, že si uvědomíme, že skutečně encyklopedický text vyžaduje dokládání toho, co je v něm uvedeno, veškeré informace. Je to zase nějaký nedosažitelný cíl, není tam ozdrojována každá jednotlivá informace u vybraného článku, ale snažíme se klást důraz na to, aby skutečně uváděné zdroje byly co nejobsáhlejší a nejrozsáhlejší. V tomto směru také každoročně probíhají, nebo dvakrát do roka probíhá výzva One Lib, One Ref, což je vlastně zkrátka pro jednu referenci a jednoho knihovníka, kdy žádáme knihovníky a knihovny, aby třeba doplnili ze svých nekonečných sbírek jednu referenci k článku a tím ho vlastně obohatili a zkvalitnili, což taky Wikipedii a jejímu obsahu velmi výrazně pomáhá. Jedná se teda o celosvětovou výzvu. Dalším bodem nebo dalším okruhem témat, kde je možné vlastně rozvíjet nějaké své dovednosti a také znalosti, je oblast autorského práva a volných licencí. Jak pravděpodobně víte a tušíte, tak Wikipedie je, nebo veškerý obsah Wikipedie a projektu Wikimedia je svobodným dílem. To znamená, ve chvíli, kdy píšete nějaký článek na Wikipedii nebo tam nahrajete fotografii, video, audiozáznam, tak ji poskytujete pod takzvanou svobodnou licencí, pod licencí Creative Commons, tedy v případě fotografií a v případě videí. A vlastně v případě textů se jedná o společné dílo. Nikdo nemůže si nárokovat, že je nějaký text na Wikipedii jeho jaksi osobním dílem, protože ty články editují desítky, stovky, tisíce lidí a zároveň tedy nikdo nemůže nikomu zakazovat, aby ten text upravoval, samozřejmě s vědomím toho, že se jedná o úpravy, které vedou ke zkvalitnění toho článku a rozšíření, nikoliv tedy k jeho jaksi destrukci nebo úmyslnému poškození. K tomuto tedy slouží samozřejmě nějaké přesvědčení o tom, že většina lidí na Wikipedii do ní vstupuje aktivně s dobrou vůlí a se zájmem ji zkvalitnit a rozšířit. Pochopitelně se nacházejí nebo existují lidé nebo i organizované skupiny, které se snaží poškodit. Ty zájmy můžou být různé, ale jelikož předpokládám, že sledujete a víte, že nejenom Česká republika, ale vlastně celosvětově většina zemí je prostě pod tlakem různých dezinformačních iniciativ, trolích farem a podobně, tak i tyto buňky a tyto aktivity, tyto jednotlivci vlastně pracují cíleně na tom, aby Wikipedii znevěrohodnili. To znamená, snaží se články upravit, smazat tam nějaký obsah, který jim nevyhovuje jako ideově, ideologicky, nebo samozřejmě se dějou i zásahy, které jsou vlastně podnícené jenom nějakou zvědavostí, prostě typicky středoškoláci, kteří prostě chtějí vyzkoušet, jestli jako, když něco někde umažou nebo tam napíšou slovo prdel, tak jestli to tam vydrží.
A můžu vás ubezpečit, že to tam nevydrží dlouho, většinou to trvá několik hodin, anebo spíše několik minut, kdy tady tyto zásahy, které jsou projevem vandalismu, tak zmizí. A to i díky neúnavné práci desítek správců, kteří na Wikipedii mají správcovská práva a vlastně jsou schopni tady tyto zásahy velmi rychle identifikovat a vlastně velmi rychle je vymazat, protože jinak by Wikipedie skutečně už brzy nebyla, velmi rychle nebyla relevantním zdrojem informací. Poslední takový okruh, kde už tady se dostaneme k tomu, co nás zajímá, co je tématem naší přednášky, to znamená k mediální gramotnosti, je okruh takzvané gramotnosti digitální a také okruh nebo oblast kritického myšlení. Kritické myšlení je skloňováno od rána do večera řadou osobností, institucí, organizací. Je to sousloví, které proniklo i do slovníků našich politiků. Na rozdíl od jaksi mediální gramotnosti je to termín, který bývá často a výrazně zneužíván nebo nadužíván. Kritické myšlení je nějaká dovednost, kterou Wikipedie pomáhá rozvíjet velmi výrazně. A to díky tomu, že vlastně můžeme jít až ke kořenům toho, jak vznikají informace, jak vzniká důvěryhodnost informací. A tím myslím tedy i tu pozitivní stránku, to znamená to, že třeba můžeme sledovat dění na Ukrajině nebo invazi na Ukrajině nebo blízkovýchodní konflikt na Wikipedii skrz příslušná hesla, která se aktualizují několikrát denně a zároveň jak si drží nějaký standard a nějaký punc neutrality a objektivnosti, která je jedním z principů Wikipedie. Tak díky tomu vlastně můžeme pochopit, jak tedy dosáhnout toho, abychom vytvářeli zdroje neutrální a tím pádem relevantní. A kde už třeba tady tato hranice je překračována. Jo, může se stát, že najdete na Wikipedii informaci, která není zcela objektivní, která třeba má hodnotící charakter. Někdy to je možné poznat snadno, někdy to je možné poznat hůře, ale komunita Wikipedie a nadace Wikimedia Foundation má dost jasně popsaná pravidla, jak se zachází s obsahem, který může být jaksi zabarvený, anebo který může být zaujatý, jak je s ním možné pracovat a jak vlastně se vyrovnávat s tím, když třeba někdo se uchýlí k tomu, že spíš tam píše své názory a postoje, než že by se snažil jaksi vytvářet právě ten encyklopedický text. Nebudu se u toho zdržovat déle, myslím si, že je důležitější se podívat na to, jak vlastně můžeme pracovat s mediální gramotností a co už jsme teda proto udělali a kde je třeba prostor pro vás. Jenom ještě zmíním tady tu digitální gramotnost, protože to je zase doména a devíza, kterou rozvíjíme spíše a výrazněji třeba u knihovníků nebo u seniorů, o kterých už jsem mluvil. Digitální gramotnost pro někoho znamená, že třeba umí opravit někde hrubku a zveřejnit tady tuto změnu, tady tuto drobnou editaci nebo třeba nahrát fotografii. U vás asi předpokládám, že není potřeba, že Wikipedie zase nebude tak významným přínosem v rozvoji digitální gramotnosti, ale můžeme se potom zastavit třeba u toho, jak jste do toho mraku pojmů psali, jakože je to vlastně uživatelsky nevstřícné a že je to jako komplikované třeba na Wikipedii přispívat. Mohli jste se setkat třeba s tím, že Wikipedii je možné editovat ve zdroji, to znamená v kódu, a tam už je vyžadováno, tam už jsou vyžadovány jako daleko vyšší digitální dovednosti. Tak tohle jsou všechno věci, které vlastně přispívají k rozvoji digitální gramotnosti a které stojí za to brát v úvahu, když se bavíme o tom, jak Wikipedie přispívá k rozvoji dovedností a jak vlastně může pozitivně formovat jedince v tom výukovém učebním procesu. Tak, já teďka přeskočím k jednomu článku, který vám se pokusím později, možná, protože já se do chatu nedostanu, tak se pokusím ho potom buď formou prezentace vám zaslat, anebo
vám nazdílet. Je to článek, který napsal můj kolega, nebo náš kolega Jaroslav Mašek, lektor a pedagog z Brna, a sepsal tam 20 důvodů, proč používat Wikipedii ve škole. Myslím si, že to jsou důvody, které jsou velmi relevantní, jsou velmi dobře napsané, byly zveřejněny na takzvaném S-pomocníku, S-pomocník.cz, můžete si to klidně třeba dohledat, tady tento článek, nebo si ho potom rozkliknout a zamyslet se nad tím vlastně, jestli ty důvody všechny jsou relevantní, jestli Wikipedie skutečně je dobrým a vhodným nástrojem k zapojení do výuky, do vzdělávání, a jestli třeba všechny ty důvody jsou natolik pádné, že můžeme potvrdit, anebo případně některých je můžeme vyvrátit. Tak, jak tedy Wikipedie může přispívat jako nástroj k mediálnímu vzdělávání? Už tady bylo řečeno, paní Kolínová už zmínila, že je mediální vzdělávání tématem knihoven na letošní a příští rok, respektive už v roce 2022 se vlastně tady tato priorita odsouhlasila. My jsme na základě toho se rozhodli, že tedy připravíme takový základní rozcestník, který jsme nazvali portálem mediální gramotnost, který vlastně má přispívat právě k rozvoji mediálního vzdělávání a který má být vám, ale i knihovnám, knihovníkům k dispozici, pokud hledají jakékoliv, pokud možno relevantní informace k tématům, které jsou součástí mediálního vzdělávání. Na základě tady toho portálu jsme tedy, ten si ukážeme za chvíli, na základě toho portálu jsme tady ještě promysleli a přišli s návrhem, že jako je vlastně fajn mít nějaký takový základní rozcestník informací, témat, článků k mediálnímu vzdělávání, ale že nám tam chybí jedna podstatná věc, a to jsou už existující učební materiály, nějaké hlubší články, studie. A rozhodli jsme se, a našli jsme vlastně nejvhodnější prostor tady pro tuto vzdělávací část na takzvané Wikiverzitě, což je jeden z projektů, který pravděpodobně neznáte, protože on není příliš známý, ale je to vlastně sesterský projekt Wikipedie, který je učen převážně a prioritně k rozvoji akademických dovedností nebo k výuce jako takové, třeba i na středních školách ji využívají kolegové. My jsme se rozhodli tam vlastně vytvořit samostatný projekt mediální vzdělávání, kde postupně doplňujeme jednotlivé existující metodiky, učebnice, články, studie, které slouží k nějakému jako hlubšímu studiu těch jednotlivých témat a oblastí, protože na Wikipedii se bohužel takto zveřejňovat jaksi externí materiály nedají, pouze formou nějakých jako externích odkazů, což není dostatečné. Tak, my zároveň pořádáme přednášky, semináře, konference, školení, tak aby si všichni aktéři v oblasti mediálního vzdělávání a v komunitě knihoven a knihovníků vlastně byli schopni uvědomit, že a jak mají Wikipedii používat, nebo jak ji mohou používat k rozvoji mediálního vzdělávání. A také se snažíme zapojovat aktivně studenty, protože řada článků, řada hesel, na které se aspoň zběžně podíváme, je ve stavu, který není úplně reprezentativní. Takže jsme se domluvili s paní Pavlínou Mazáčovou z KISKU v Brně, že spolu se studenty každoročně a právě pod vedením kolegy Maška každoročně vlastně zpracováváme sadu článků a hesel a nejde skutečně jenom o to je založit, pokud neexistují, ale také je případně upravit, doplnit s tou erudicí, kterou studenti KISKU mají. A myslím si, že je otevřená možnost klidně jakoby podobnou formou se do té práce pustit i s vámi, bude-li zájem, ale to je věc nějakých dalších dohod a domluv. Co je důležité, je, že my se snažíme teďka připravit a definovat i nějaké oblasti, okruhy mediálního vzdělávání, kde bychom rozpracovali jednotlivé metodiky a cvičení, jak využívat Wikipedii v rozvoji mediálního vzdělávání, ale to teda zejména na základních školách a na středních školách. To znamená, pokud by někdo
z vás třeba mířil jako pedagog, jako učitel na základní nebo střední školu, tak budeme rádi, když se třeba zapojí tady do toho pilotování a testování a přípravy cvičení s využitím Wikipedie. Tak, rozvoj mediální gramotnosti a Wikipedie. My už jsme některá témata naznačili, takže já to jenom shrnu, že Wikipedie nám může posloužit jako skvělý nástroj k jaksi testování nebo k vyzkoušení práce s nezávislostí zdrojů, to znamená nějaká forma kritického čtení, kritického rozumění informačního obsahu. Pomáhá nám k pochopení autorskoprávní problematiky, duševního vlastnictví, svobodných licencí a může nám také zásadním způsobem pomoci v rozvoji čtenářské gramotnosti, která s tou mediální, myslím, poměrně úzce souvisí. Tady jsou ty tři možnosti zapojení, o kterých jsem mluvil. Za chvíli se podíváme tedy na ten portál, jak vypadá na projekt mediální vzdělávání na Wikiverzitě a potom se můžeme bavit o tom, jestli a jak může být Wikipedie nebo sloužit jako relevantní nástroj pro mediální vzdělávání samotné. Tak, tady vidíte náhled toho samotného portálu. Pro lepší orientaci já potom zkusím přepnout přímo na ten portál samotný, protože tady ho nevidíme v celém rozsahu. Ten portál byl výsledkem naší práce a domluvy právě s Kiskem, se Zdrukem a se zástupci knihoven a zástupci Open Society Fund, která vlastně také financuje a podporuje rozvoj mediální gramotnosti v knihovnách. A shodli jsme se na tom, že pokud Wikipedie může něčím přispět, takže bude mít nějakou vstupní bránu právě k tématům mediálního vzdělávání a mediální gramotnosti. Takže my tam každý měsíc zveřejňujeme článek a obrázek měsíce, který má být nějakým takovým jako highlightem toho měsíce upozornit na nějaké konkrétní téma, konkrétní článek nebo fotografii. Tady vlastně jsme tematicky propojili článek věnovaný fake news společně s fotografií, která bývá často zneužívána v rámci dezinformačních iniciativ, která má dokazovat to, že návštěva měsíce nebo výprava na měsíc z Spojených států amerických v roce 69 byl podvrh. Ta fotka skutečně není z měsíce, je, jak vidíte, ze studia nebo z nějakého hangáru, ale je to pouze cvičení na ten samotný výsadek na měsíci. To znamená, že tuto fotografii vlastně zveřejnila NASA jako důkaz toho, že skutečně se ti kosmonauti američtí připravovali v nějakém prostředí, které připomíná hangár, ale že ta fotografie nemá nic společného s tím samotným výsadkem na měsíc a že je potřeba vlastně tuto mediální bublinu vlastně prasknout a pokud možno tady tyto dezinformace, které kolovaly na mnoha serverech, tak je vyvracet. My jsme zároveň se snažili udělat trošku přehled v tom, jak vypadají ty jednotlivé články. Tady vidíte náhled toho, jak vypadá vlastně seznam článků, který se snažíme rozšiřovat na tom portálu. Snažíme se je nejenom jaksi zveřejňovat, zaznamenávat, ale zároveň třeba k ním dopsat, jako pokud mají nějaký problém, pokud ten článek není jako dokonalý nebo plnohodnotný, tak tam alespoň napsat, že skutečně potřebuje úpravy. Ono to potom pomáhá třeba při té práci paní kolegyně Mazáčové se studenty, kdy skutečně si můžou velmi rychle a jednoduše najít, jako kterým článkům je potřeba se věnovat a které naopak jsou třeba v pořádku, ale vůbec se nebráníme jakékoliv iniciativě ve smyslu jako zkvalitnění a rozšíření těch článků, které jsou takzvaně v pořádku, nebo je v nich napsáno, že jsou v pořádku. Já tady možná zkusím rovnou rozkliknout ten seznam článků a zároveň tedy rovnou se podívat na ten samotný portál, co všechno obsahuje. My jsme se snažili, vidíte seznam článků teďka před sebou, přímo v reálu. Jo. My jsme se snažili ta témata rozdělit do jednotlivých okruhů a oblastí. Rozhodně to není rozdělení definitivní, je to rozdělení spíše pracovní. Tady vidíte nějaké obecné články k tématu mediálního vzdělávání, mediální gramotnosti.
Je zajímavé, že zrovna třeba mediální vzdělávání jako článek neexistuje, takže to je velká výzva možná pro tým lidí, spíš než pro jednotlivce, že by se do toho pustili. Jsou tady články, které se potom věnují jako samotným tématům v oblasti médií jako takových, jako klasických médií. Tam řada článků existuje, některé neexistují. Někdy je dobré hledět na to, že třeba nějaký článek jako má jiný název, se jmenuje jinak. To znamená, že když jsme hledali třeba, řeknu konkrétní příklad, když jsme hledali článek, který by se jmenoval mainstreamové médium, tak jsme ho nenašli, ale pak jsme zjistili, že vlastně existují mainstreamová média, to znamená v množném čísle. Takže je potřeba potom při tom hledání těch článků je dobré si vždycky zkusit vybavit, jestli neexistuje nějaký alternativní název nebo podobný název, nebo třeba vztah jednotné množné číslo a potom zjistit, jestli takový článek třeba už není založený. Tady další oblasti jsou třeba manipulace, média a kultura, jednotlivé organizace, které se u nás věnují mediálnímu vzdělávání, tam určitě jich jako řada chybí, které tady nemáme uvedeny. Je tady nějaký úplně velmi malý stručný obsah osobností, které se mediálnímu vzdělávání věnují, anebo jsou s ním spojovány. Jsou tady články související s internetem, s online službami, s online světem, nebo s teorií mediálního vzdělávání nebo mediální výchovy. Je to work in progress, je to skutečně prostor, který jsem chtěl ještě pročistit, než vám ho představím, ale prostě je to na hodiny a hodiny práce a zkoumání, zda ty články tedy jsou kvalitní, zda nejsou kvalitní. A v tuto chvíli těch lidí aktivních na Wikipedii, kteří by se tomu věnovali, je zatím velmi, velmi málo. Tak, já se podívám na úvodní stranu toho portálu. Tady vidíte, že článek měsíce a obrázek měsíce jsou jiné než na tom screenshotu. Je tady článek věnovaný konfirmačnímu zkreslení. Je tady příklad obrázku, který ukazuje, co vlastně nebo jak funguje clickbaitový nadpis jakéhokoliv článku nebo mediálního sdělení. Co je důležité, je, že se postupně ten portál stal prostorem, kde jednotliví aktéři zveřejňují informace o aktuálních programech, projektech, aktivitách, aktuálně v mediálním vzdělávání. Jak tady vidíte, už těch projektů přibývá tolik, že abychom nevytvářeli nekonečný seznam třeba už proběhlých akcí, tak jsme začali vytvářet archiv těchto aktualit, takže pokud budete hledat jakoukoliv informaci z oblasti mediálního vzdělávání, co se plánuje, co se chystá, anebo třeba o nějaké budete vědět a neobjevíte ji tady, tak budeme rádi, když ji tam doplníte. Je to zase nějaká služba lidem, kteří se na portál dostanou a kteří by v nějakém směru chtěli třeba ty informace získat. Tady vidíte ten přehled témat, který je v takovém kompaktní podobě a vlastně seznam článků potom ten si rozkliknete úplně samostatně dole pod tím přehledem témat. Doplnili jsme tady také možnosti zapojení. Tady vidíte jednak ten samotný takzvaný Wiki projekt mediální vzdělávání, to znamená jako nějaký základní popis toho, jaké jsou naše cíle, čeho chceme dosáhnout a možnost se tam zapojit, zapsat se tam, pokud chcete dostávat informace o dění na portále. Další odkaz je právě ten samotný projekt na Wikiverzitě mediálního vzdělávání, to znamená to ten souhrn učebních materiálů a tak dále. A pak tady máme ještě odkaz na portál pedagoga z Gymnázia na Zatlance Michala Kaderky Svět médií, který pravděpodobně znáte. Zase je to nekončící seznam, který můžeme postupně průběžně doplňovat. Nicméně snažíme se maximálně tady ty relevantní vzdělávací zdroje dávat na tu Wikiverzitu. Rovnou se na ně asi podíváme, když už jsme se o ní bavili. Určitě si nepředstavujte nic jako velmi, velmi sofistikovaného a světoborného. Je to skutečně projekt, který je zatím v plenkách. Ta struktura, ta podoba je dosti podobná Wikipedii, to asi vidíte na první pohled. Nicméně já se pokusím vám tady ukázat třeba
Už existující iniciativu Projekt mediální výchova a informatika, kterou má na starosti, kterou připravil náš kolega pedagog pan Milan Horák. A vidíte, že tady už velmi podrobně můžeme se podívat jednak na východiska tady tohoto projektu, na nějaký základní přehled témat, kde třeba máte i zadání projekty ročníkových prací, a nebo se můžeme podívat třeba na odkazy a materiály, to znamená na nějaké jako, řekněme, zápisky, které vlastně jsou volně přístupné studentům, které pan kolega Horák učí, a můžete se potom dostat až na úroveň jednotlivých třeba lekcí nebo tady jako samostatná stránka věnovaná programování v informatice. Jo? Takže tímto způsobem vlastně je možné tady připravit nějaké jako metodické výukové materiály. A stejně tak vlastně chceme postupovat i v případě obecného tématu mediální výchovy. Já se tam zkusím takhle vrátit zpátky, no, mediálního vzdělávání. Zatím v tuto chvíli tam těch informací je poměrně málo. Jsou tam odkazy na existující online zdroje, ale i tištěné publikace v oblasti mediálního vzdělávání, ale to je jenom skutečně velmi, velmi základní přehled v tuto chvíli. A potom jsou tam ještě články, osvětové články, které připravila naše kolegyně Tereza Lišková z Open Society Fund, která vlastně psala právě o mediálním vzdělávání v knihovnách, takový seriál, takže pokud se budete chtít začíst tady do toho seriálu, tak určitě doporučuju. Jsou to skvělé články. Možná se budete ptát, jak se k tomu portálu a k tomu projektu dostat. Základní zkratku, kterou se snažíme tedy šířit a jak se doporučovat, je mediálka wikimedia.cz. Touto zkratkou se dostanete na ten portál Mediální gramotnost. A z něj se potom dole dostanete i na Wikiverzitu a Wikiprojekt. A varianta druhá, pokud byste hledali třeba ty články na Wikiverzitě, takže si kliknete na úvodní stranu Wikipedie a sjedete úplně dolů, což nevím, jestli někdo z vás někdy udělal. Ale tady vidíte ostatní projekty nadace Wikimedia, z nichž pravděpodobně znáte Wikimedia Commons, což je úložiště médií, fotografií, videí, audiozáznamů, které jsou vlastně potom jaksi zveřejňovány nebo vkládány na Wikipedii. Jsou tady Wikislovník, Wikicitáty a tak dále, a jeden z těch projektů je Wikiverzita. Takže když si kliknete na Wikiverzitu, dostanete se opět na úvodní stranu a zadáte mediální vzdělávání a jste vlastně na stránce toho projektu mediální vzdělávání. Bude na tom ještě velká spousta práce. V tuto chvíli se snažíme konstituovat takový malý tým a také zaplatit ty, kteří se tomu, jak si rozvoji tady toho portálu a toho Wikiprojektu budou zapojovat. Pokud by vás to zajímalo, tak určitě vám jakékoliv podrobnější informace dáme, nebo velmi rádi vám potom sdělíme, nebo já vám můžu sdělit potom individuálně možnosti, které se týkají vašeho případného zapojení, pokud budete mít zájem. Tak, ale já se vrátím zpátky k naší prezentaci. Kalendář akcí jsem vám představoval, tak jenom připomenu, že skutečně pokud se cokoliv děje i v případě aktivit na vaší škole nebo kdekoliv jinde, tak budeme rádi, když to doplníte na ten portál, do toho přehledu akcí. Tak, tady jsem si připravil úplně na závěr několik příkladů využití Wikipedie ve vzdělávání a v mediální výchově. Jedním z příkladů je třeba práce s historiemi editací. To znamená, my máme připravené konkrétní modelové lekce, vlastně, které je možné třeba ve škole realizovat v nějakém formátu těch 45 minut. A to je systematická práce s historiemi editací. To znamená, že se můžeme podívat vlastně, jak vzniká encyklopedický článek, encyklopedické heslo. Se studenty můžeme vlastně pracovat na tom, jako podívat se, kdy ten článek vznikl,
odhadovat třeba, proč vznikl v té době, proč třeba některé články vznikly už na začátku v existence Wikipedie, některé třeba zatím nejsou založeny. Řekneme si vlastně, na jakém principu vznikají ty články, to znamená, jako kdo je může zakládat, kdo je může editovat, co se stane, když tam někdo napíše něco jako nesmyslného, nebo špatného, nebo chybného a tak dále. To znamená, tady se můžeme podívat skutečně do těch střev toho encyklopedického článku a podívat se na tu historii editací, kde si můžeme nahlédnout i do toho, jak kvalitní ten článek je, to znamená, kolik editací je potřeba na to, aby vznikl skutečně kvalitní článek, jakože že se všemi atributy. Můžeme si ukázat nějaké příklady potom za chvíli zase. Druhý takový okruh nebo možnost využití Wikipedie v rozvoji mediální gramotnosti je poukázání na princip významnosti, to znamená, kdo nebo co si zaslouží své heslo na Wikipedii. Ten princip je jednoduchý. Měly by být tady dvě reference, dva nezávislé netriviální zdroje, které vlastně dávají podnět k tomu, že článek můžeme na Wikipedii založit. Někdy se ale stane to, že třeba máme 10 referencí, 10 zdrojů a správcové Wikipedie prostě napíšou, ne, tady je problém, protože buď to jsou zdroje nerelevantní, to znamená, můžou to být prostě bulvární média, můžou to být neseriózní média, můžou to být nějaké deníky, blogy, prostě, které jsou jako fantasmagorickými výmysly jejich autora a tím pádem nejsou pro referování na Wikipedii vhodné, ale může to být taky úplně jiný důvod, který vlastně rozhoduje o tom, jestli ten článek na Wikipedii má být nebo nemá být. Občas se stane, že jsou články navrženy ke smazání nebo třeba ke sloučení, protože se stane, že někdo napíše článek, jehož podoba, jehož nějaká jako příbuzná podoba prostě už existuje, takže se potom ty články spojí, nebo někdy se jedná o to, že prostě někdo napíše jako článek, který nazve Škodovka a prostě někdo napsal článek Škoda 110, to znamená, že typově jakoby jsou nějak jako provázané anebo se navrhne jejich sloučení. A tady tyhle operace se na Wikipedii velmi běžně dějí, anebo tam existuje také třeba možnost přesměrování ve chvíli, kdy je nějaký fenomén nebo téma identické s už existujícím článkem. A tady to všechno se dá použít vlastně v rámci vysvětlování významnosti. Ta významnost se potom propisuje v oblasti, řekněme, mediální teorie nebo mediální výchovy také do toho, že si vlastně uvědomíme, jak moc a jak významné jsou některá mediální sdělení a informace, jak moc jsou tedy relevantní. Jako takový úsměvný příklad máme uvedený na portálu Mediální gramotnost například článek V Kohoutovicích hořel pařez, což je článek, který vzešel z jednoduché krátké zprávy v brněnském deníku o tom, že prostě někde na okraji Brna v nějaké čtvrti Kohoutovice prostě hořel pařez, ale jelikož ten článek splňuje veškeré vlastně atributy článku na Wikipedii, tak existuje a vedli se k němu velmi rozsáhlé diskuze, jestli prostě takováto spíše jako satirická záležitost má na Wikipedii své místo a nakonec se tedy wikipedisté a komunita usnesla, že ano. Takže ten můžete dohledat právě na tom portálu vpravo dole, kde jsou nějaké takové informace spíše marginálního charakteru nebo třeba pro pobavení, nebo co jste třeba nemuseli vědět. Nebudu se zdržovat u trojky, disciplína encyklopedického textu, to už jsme si řekli, že je to samostatná disciplína a že je dobré si vlastně uvědomit, že encyklopedický text se odlišuje od odborné práce, od vlastního blogu, od vlastního deníku, od bulvárního textu, od zpravodajského textu, že skutečně se jedná o samostatnou disciplínu s vlastními pravidly a na tom je možné samozřejmě taky pracovat nebo je to využívat v mediální výchově. Citování a reference, to už jsem také říkal, svobodné licence a zdroje také, tak spíš jde jenom o připomenutí, že vlastně tady toto jsou témata, která se přímo nabízejí k využití. Tady jsou nějaké konkrétní příklady cvičení, které používáme s kolegy, když chceme zapojit, zaangažovat třeba studenty středních škol, aby si vlastně uvědomili, jak informace na Wikipedii fungují,
jak jsou závislé vlastně na jaksi přístupu a vkladu těch jednotlivých uživatelů a těch jednotlivých přispěvatelů, že prostě informace se nepadají někde z hůry, že Wikipedie není psána nějakou profesionální redakcí placenou, ale že to skutečně je projekt, který je založený na jako sofistikované a důkladné kontrole, ale tvořený tisíci a desetitisíci dobrovolníky, kteří vlastně do něj přispívají. Takže v kolik hodin proběhla třeba poslední změna, podívat se do toho, vlastně můžete se podívat do té historie editací, můžete se podívat třeba, jak vypadala verze předtím, než ji někdo opravil, upravil, rozšířil a podobně, a můžete porovnávat vlastně ten obsah, jako, jakým způsobem se vyvíjí v čase. Můžete potom, je možné zkoušet potom samozřejmě, jako jak třeba vypadá autorství článku, kdo tam toho vlastně nejvíc jako vložil, doplnil. Je tam také možné vystupovat vlastně anonymní editace, které dost často wikipedisti dělají, obzvláště když neví, že třeba je možné si založit účet, anebo je to nezajímá, tak prostě editují pod vlastní IP adresou, tím pádem tam je vlastně místo jejich jména nebo přezdívky jenom soubor čísel. A takovéto editace jsou samozřejmě potom vnímány jako podezřelejší než které dělají uživatelé s účtem. Bonusové cvičení, zajímavé cvičení je třeba podívat se na to, jak významné osobnosti, v tomto případě pan Ladislav Špaček, jako mají zájem upravovat si informace sami o sobě. To znamená, že třeba něco chtějí zdůraznit, jako nějaké své úspěchy, přednosti, anebo něco chtějí smazat, naopak nějaká taková jako úplně nelibá záležitost jako ze jejich minulosti, tak mají třeba tendence si ty informace upravovat. Dost často to wikipedisté ale vrací do původní podoby, zejména s ohledem na to, že pokud jsou ty informace ozdrojované, tak by na Wikipedii prostě existovat měly, i když se jedná třeba o komunistickou minulost našeho současného pana prezidenta, nebo prostě angažmá v KSČ, angažmá v STB, nebo prostě jakýkoliv historický škraloup, který existuje, tak pokud je doložen nějakým jako seriózním a relevantním článkem, tak by vlastně měl být součástí toho encyklopedického článku na Wikipedii. Tak, já už se jenom zmíním o to, jaké nástroje používáme, když tedy se věnujeme mediální výchově, mediálnímu vzdělávání s využitím Wikipedie. Náš pan kolega Jaroslav Mašek teďka vydal pod doménou Wikimedia Česká republika tady tuto příručku Uč z Wiki, která je volně ke stažení. Zase asi pošlu tedy prezentaci a můžete si to potom proklikat. Je tam přímo odkaz v prezentaci, anebo pokud byste ji z nějakého důvodu prostě potřebovali v tištěné podobě, tak je možné si ji vyzvednout v naší pražské kanceláři nebo třeba i nějak korespondenčně doručit. Tam je uvedeno 5 cvičení, velmi dopodrobna rozepsaných vlastně, jak postupovat, jsou tam pracovní listy a tak dále, takže skutečně je to příručka pro všechny, kteří chtějí učit společně s Wikipedií. Ať už tedy na středních školách nebo na druhém stupni základních škol, ale vůbec bych se nebránil tomu třeba využití potom i na školách vysokých, třeba v prvních ročnících. Tak, tady jenom ještě upozorním na nějaké naše vzdělávací projekty, kde také rozvíjíme mediální gramotnost a vlastně také to propojeme s mediálním vzděláváním. Probíhá aktuálně projekt Samet na školách, který probíhá vždycky na podzim. My tam máme několik aktivit z Wikipedii a několik nabídek pro školy, takže kdybyste věděli o vaší škole, na které jste studovali střední třeba, nebo někde, kde by byl zájem o to realizovat a podívat se na historii z hlediska toho, jak je zastoupena na Wikipedii, tak je to jedna z možností, klidně se nám ozvěte. Věnujeme se také hodně vzdělávání knihovníků, pořádáme kurzy dost často tedy v Pražské národní knihovně nebo městské knihovně, kde učíme ty základy editování. Vy jste říkali, že někdy je to velmi složité něco opravit na Wikipedii právě z toho důvodu, že je to složité a někdy to bohužel není možné udělat jednodušeji, tak právě z toho důvodu máme tady tyto kurzy a školení. Zároveň tedy podporujeme i učitele formou takové série kurzů základy Wikipedie, Wikipedie jako vzdělávací nástroj, program, který je věnovaný spíše té informatické stránce, to znamená zapojení do předmětu informatiky a potom ta jednotlivá cvičení z Wiki. Tak.
Chystáme teďka na v listopadu dvě témata, dvě přednášky v městské knihovně v Praze. Nevím, nakolik by vás to zajímalo. Jedno z těch témat je rozvoj mediální gramotnosti zaměřený na svobodné licence, Creative Commons licence, autorskoprávní aspekty a šíření takzvané svobodné kultury na internetu. A druhá přednáška je věnována otevřeným vzdělávacím zdrojům. Já vám potom k tomu pošlu odkaz na tu stránku a na možnost přihlášení, kdyby vás to zajímalo, kdybyste třeba věděli o někom, koho by to zajímat mohlo. Ty otevřené vzdělávací zdroje, neboli Open Educational Resources, to je samostatné téma, samostatná kapitola, ke které se teďka nebudu věnovat nějak detailně, ale určitě, pokud by vás to zajímalo, vlastně kultura svobodných informací, tak existuje řada publikací. Jednou z nich, kterou bych doporučil, ale v angličtině, je Reading Wikipedia in Classroom, kterou vydala Wikimedia Foundation, americká pobočka. A jsou tam právě vysvětlené ty jednotlivé příklady a témata otevřeným zdrojům, svobodným licencím a licencím Creative Commons. Tak, tolik za mě vše. Stihli jsme to dostatečně včas, abychom se teďka dostali k otázkám, které vás zajímají, nebo tématům, které vás zajímají. Tak, děkuji moc za pozornost a jsem otevřen vašim otázkám, podnětům, nápadům, kritice, co na Wikipedii funguje špatně a podobně. Ukážu vám samostatnou sekci, která se jmenuje Nejlepší články. Tu najdete pod logem Wikipedie na úvodní straně nebo na jakékoliv straně vlevo nahoře. A tady najdete stovky článků, které vlastně editoři Wikipedie zařadili mezi články kvalitní, a pokud něco budete psát a upravovat, tak se tady můžete inspirovat. Můžu kliknout úplně namátkou třeba na článek o skupině The Doors. A vidíme, že splňuje základní aspekty, že vpravo nahoře má takzvaný infobox, to znamená, je tam nějaké shrnutí vlastně toho, o jaké téma se jedná. Je tam kvalitní fotografie v tom infoboxu. Ten článek je dostatečně rozsáhlý a velmi dobře strukturovaný. Máte to proloženo řadou fotografií. Jsou tam desítky nebo i stovky modrých odkazů, to znamená, můžete se dostat na články věnované třeba jednotlivým albumům skupiny The Doors, jednotlivým osobnostem, které s kapelou spolupracovali, jednotlivým tématům. Máte tady kompletní diskografii, zároveň existuje vlastně i diskografie jako samostatný článek, pokud ji chcete vidět podrobně. Jsou tady desítky referencí, což je velmi důležité, tady jich vidíme konkrétně 61, což dokládá, že ten článek je kvalitní. Máme tady doporučení nějaké další literatury, pokud vás to téma zajímá. Řada externích odkazů. Je tady zase přehled dole v takové šabloně, vlastně přehled všech alb vydaných i nevydaných skupiny The Doors. A vidíme, že je ten článek zařazený do spousty kategorií, které nám vlastně umožní se potom dostat dál v tom daném tématu, když chceme třeba rozkoumávat tady bluesrockové hudební skupiny, nebo umělci, vydavatelství Elektra Records a podobně, tak se vlastně můžeme takhle dostat k seznamu dalších umělců a strávit nad tím hodiny a hodiny, pokud nás to téma zajímá. Tak, ještě vám ukážu možná to, co jsem slíbil a řekl, že bychom se mohli podívat na to, jak se edituje. Edituje se vlastně nahoře tlačítkem editovat, které vidíte zhruba uprostřed na stránce. A tím se dostáváme do vizuálního editoru, to znamená editoru, který je velmi podobný třeba Wordu nebo nějakému jinému textovému editoru klasickému. A i ty funkce jsou tam dosti podobné, ale pokud chcete například vytvořit tabulku nebo upravit něco složitějšího, tak je potřeba tohle udělat v editoru, takzvaném editoru zdroje, který je hned vedle. A tady vidíte, že už vlastně potřebujete znát základy kódovacího jazyka, abyste věděli, jak třeba vytvořit modrý odkaz, jak vytvořit prostě infobox a podobně. A můžete pracovat s řadou nějakých předdefinovaných šablon. Já, jelikož
needituju v kódu, nejsem v tom tak zběhlý, tak vlastně používám tady tento náhled, to znamená, když něco opravím ve zdroji, tak hned vedle vidím, jestli jsem to udělal správně a nerozsypalo se mi to celé a jestli to můžu uložit. Tak, tady vidíte shrnutí editace, což je důležitá položka při jakýchkoliv úpravách. Je důležitá z toho důvodu, že potom vidíte, a zase vyjedu tady nahoru, další důležité tlačítko tady z těch horních je zobrazit historii. A tady potom vidíte, kdo a jakou úpravu kdy udělal. A můžete tady potom si zobrazit i srovnání verzí toho článku a těch úprav. Jak jsem říkal, právě když chcete jít přímo do toho jádra toho, co se vlastně na tom článku změnilo, nebo co který editor udělal, tak to najdete právě tady v této části zobrazit historii. Já se dívám, kdy byla nějaká významná editace. Tady třeba bys mohli vidět příklad toho, kdy tady někdo třeba přepsal konkrétní špatně uvedené odkazy a vidíte to vlastně jakoby formou komentářů v textu, jo? Že to vidíte prostě názorně, barevně, co tam kdo upravil a tak to vlastně prohlížejí Wikipedii ty správcové, že vlastně vidí tady tyhle změny a vědí, kdy to mají třeba spravit nebo opravit nebo vrátit zpátky do původní podoby, když to někdo vandalsky praví nebo zničí. Tak, a teď už rychlý exkurs a teď už prostor pro vaše otázky. Případně, kdybyste chtěli něco vědět nebo vidět, ukázat, demonstrovat, tak samozřejmě jsem připraven vám to ukázat. Dobrý den, mě by obecně o té mediální gramotnosti zajímalo, jak se to vlastně zkoumá, jak by měl vypadat třeba nějaký ideální výzkum mediální gramotnosti nějaké určité skupiny osob. Jestli se to dá nějak jako říct. Výzkum jako takový to asi přesahuje možnosti Wikipedie jako nějakého nástroje. Výzkum by asi měl probíhat na nějakém akademickém pracovišti nebo nějakou agenturou, která vlastně výzkumy dělá. A teď je otázka, jako jestli myslíte výzkum třeba mediální gramotnosti u žáků, studentů nebo jako celé společnosti nebo myslíte ještě úplně jiný výzkum? Klidně takhle u těch žáků, spíš jako opravdu jako jak to zjistit, jak na tom jsou, jestli jsou nějaký speciální úkoly, nebo se dělají třeba dotazníky nebo něco. Jo, v tom případě já bych asi jako zvážil variantu, teďka si na to kliknu, ale bohužel to nemůžu dát teda do chatu. A to je samotný článek mediální gramotnost, který jednak tam popisuje definici toho pojmu, popisuje tam vývoj mediální gramotnosti v Čechách a jsou tam vlastně nějakým způsobem popsány parametry toho, co se jako v té mediální gramotnosti zkoumá. Jo? To znamená, jsou tady nějaké diskurzy mediálních studií, diskurs jazykovědný, diskurs mediálně pedagogický a je tady samostatná kapitola věnovaná mediální gramotnosti ve škole. A samozřejmě tam spíš by stálo za to ty výzkumy, které už proběhly a které existují. Já teda nemám úplně jako jasný přehled o tom, kolik jich je, kdy byly provedeny a podobně. Tak spíše do toho článku doplnit tak, abyste to, když vás to zajímá, tak abyste to vlastně potom tam mohla snadno najít. Jo? Tak to je možná výzva buď pro nás, jako když budeme v rámci nějakého programu se tomu věnovat, anebo klidně pro vás, pokud byste prostě na nějaký výzkum narazila a měla pocit, že by bylo dobré, aby o něm lidi věděli, tak ho do toho článku doplnit buď formou reference, to znamená, že tam třeba dopíšete jednu, dvě věty o tom výzkumu a dáte tam odkaz na ten zdroj, na ten výzkum samotný, anebo třeba doplnění do literatury, do externích odkazů a podobně. Dobře, děkuju. Vůbec není zač. Já mě by možná zajímalo, jestli by se mohli tady studenti a naši posluchači přihlásit, jestli má už někdo zkušenost s tou editací ve Wikipedii, protože to je poměrně jako specifická záležitost. A jak už tady psala Lenka, tak pro ní to bylo problematické. Tak jestli můžete, zvedněte prosím tady tu ručičku a přihlaste se, kdo už má z vás zkušenost. Já mám taky, takže já se hlásím taky. Výborně. Tak.
Tak je nás tu 29 a přihlásili jsme se jenom 3, takže možná pro spoustu teda lidí, co se dnes připojilo, je to novinka. A tu zkušenost ještě nemají. No, ono je to dost často je to pro někoho překvapivé, že může velmi jednoduše a mnohdy i bez znalostí těch pravidel a principů editovat Wikipedii a prostě něco tam jako upravit nebo doplnit. Já se snažím podporovat všechny, kteří do toho jdou i jako bez nějakých jako podrobnějších znalostí. Snažíme se vždycky pracovat s motem edituj s odvahou, protože vždycky je tam někdo, kdo to po vás kontroluje. Jo? Jako i kdybyste tam udělali jakoukoliv jako změnu, kterou si řeknete, jako Ježíš Maria, to jsem udělal blbě, tak vždycky to po vás někdo zkontroluje a případně to vrátí do původního stavu, pokud je tam nějaký problém. Takže vůbec se toho nebojte. Samozřejmě můžete se naučit editovat metodou pokus omyl, ale já teda pošlu ještě potom Pavlíně odkaz na jednoduché nápovědy prostě a návody, jako jak co dělat, ať už je to jako vkládání obrázku, vkládání modrých odkazů, editování v kódu a podobně. Takže jako dostanete tady tyhle odkazy a můžete postupovat jako podle online příručky, pokud vás to zaujme samozřejmě. Jo. Pokud zůstanete pouze u toho, že třeba budete chtít opravovat překlepy, protože vás to dráždí, že tam jsou překlepy, tak zase naopak existuje roboticky, automaticky generovaný seznam překlepů na Wikipedii, takže můžete prostě potom jenom opravovat překlepy třeba. Vy jste ještě na začátku zmínil, že ta česká komunita patří mezi ty nejaktivnější. Tak když už teď o tom mluvíme, tak mě napadá, kdo je podle vás teď, jako která skupina těch uživatelů je teď jako hodně aktivní. Můžou to být třeba ty seniori, protože já jsem si všimla, že i knihovny školí často seniory v tom, jak editovat ty texty na Wikipedii, nebo jsou to spíš studenti. Kdo je to, jestli máte nějaké srovnání, tak můžete říct, kdo je teď tak nejaktivnější? No, srovnání, jako jsou tam asi dvě roviny těch aktivit a dva způsoby a přístupy. Senioři jsou, těch je řádově méně ve smyslu jako proškolených a praktikujících, jako aktivně editujících Wikipedii, ale zároveň mají větší vytrvalost a houževnatost, dělají to v svým tempem, prostě třeba měsíc, dva připravují nějaký článek a vytváří prostě tak jako pozvolna ten svůj výsledek a výstup. Protože pokud je to chytné a baví, tak je to jako skvělá kratochvíle pro ně. Pokud prostě se vyznají v nějakém tématu nebo třeba chtějí zmapovat své okolí svého města, své obce, vesnice nebo přírodu třeba jako v nějakém regionu, tak je to pro ně jako skvělá možnost, stejně jako tak, když mají jako obor, kterému se věnovali 50 let profesně, tak vlastně mají pocit, že to, co načerpali za ty zkušenosti a vědomosti, takže můžou vlastně potom na tu Wikipedii jako promítnout. Studentů a mladých lidí na Wikipedii je obecně hodně, řádově víc než těch seniorů, ale jejich zájem a pozornost je taková velmi vratká a mění se. To znamená, oni třeba se do toho pustí, jako něco je natchne, zaujme je to a za měsíc prostě mají úplně jinou aktivitu, úplně jiné priority a tak. Takže se tomu nevěnují té práci vlastně nějak jako průběžně a kontinuálně. To samozřejmě nemůžeme nikomu vyčítat. Jo? Je to prostě dobrovolná aktivita, dobrovolná práce a někdo si najde ten svůj režim, tu svoji rutinu. Takže třeba jenom, když něco na Wikipedii hledá a vidí tam překlep nebo chybějící informaci, chybějící referenci, tak to vám doplní, ale je spíše v tom pasivním modu. Někoho vložně baví prostě si dělat vlastní výzkum ve smyslu, že jako pročítá texty, pročítá články, pročítá knihy a jak si buduje si ten, vytváří si ten text, ten článek. Máme taky silnou komunitu fotografů, že jako rádi fotí prostě nenafocené památky, zvířata, cokoliv, rostliny a nahrávají to na Wikimedia Commons. A zároveň máme i komunitu, o které se příliš neví takhle veřejně, a to je komunita Wikidatistů. Jako Wikidata jsou vlastně metadatové položky, které nám pomáhají jako propojovat ten obsah na Wikipedii
taková jako kostra, která třeba mimo jiné umožňuje propojovat ty jazykové verze. To znamená, když máme nějakého článku a tématu 50, 100 jazykových verzí, tak skrz Wikidata, skrz ten unikátní vlastně číselný kód, jakoby se ty verze sami jako propojují a prolinkovávají, aby prostě, když kliknete na jinou verzi toho článku, tak abyste náhodou neklikli na článek, který zní podobně, nebo se jmenuje podobně, nebo stejně, ale je to jako jiný článek. Typicky příklad prostě nějaká běžná jména, jako je Josef Novák, tak prostě máme 20 Josefů Nováků, jeden byl vojevůdce, druhý byl pekař, třetí byl spisovatel, čtvrtý byl historik a je potřeba vlastně rozlišovat ty jednotlivé články, ty jednotlivé osobnosti a Wikidata nám tady v tomhle pomáhají. A zároveň nám pomáhají třeba jak si propojovat informace z knihoven, z knihovnických databází a systémů, nebo z muzeí a galerií, to znamená vlastně provázovat ta jednotlivá umělecká díla vlastně s třeba s jejich fotografiemi, prostě asi jejich záznamy jako v těch muzejních databázích a podobně. Takže Wikidatová komunita, pokud to někoho jako zajímají ho metadata, tak zase je komunita, která prostě je velmi aktivní a velmi specifická samozřejmě, tam jako ta není úplně otevřená všem a není to úplně jaksi koníček většiny wikipedistů, to je naopak jako malá skupinka velmi akčních lidí, které to baví a zajímá, ale rozhodně v tomhle jsme třeba unikát v Evropě, jako tady skrz tu komunitu lidí kolem Wikidat. Dobře, moc děkuji za to upřesnění. Tak zeptám se, je tady ještě nějaký dotaz mezi studenty nebo posluchači? Klidně zvedněte ruku nebo použijte mikrofon. Můžete na nás promluvit. Vůbec se nemusíte ostýchat. Tak klidně ještě promyslete, máme ještě chvilku v diskuzi. A když už teď jste tady zmínil ty různé jazykové verze a na začátku jsme viděli ten seznam poměrně obsáhlý těch hesel, která pořád ještě chybí, třeba v té oblasti mediální gramotnosti, tak napadlo mě, jak jsou na tom ty jinojazyčné verze Wikipedie. Třeba je nějaká, kde se můžeme inspirovat v těch heslech pro oblast digitální gramotnosti nebo toho digitálního vzdělávání. Jestli je třeba v anglické nebo v německé verzi tahle oblast víc pokrytá než u nás? Určitě. Ta anglická Wikipedie je jako nedostižným zdrojem, protože anglicky editují a píšou lidi z celého světa. Jo? To znamená, to je jako převládající jazyk. Takže vždycky, když hledáme nějaké informace, tak začínáme na anglické Wikipedii, protože tam jako běžně ty články jsou a taky se z ní nejčastěji překládá na Wikipedii. Někdy můžete najít prostě v externích odkazech dole úplně v tom seznamu u toho článku napsáno, že článek vznikl překladem z jiné Wikipedie, třeba z anglické nebo z jiného jazyka a ta anglická prostě je nedostižná. Tam je jako 50krát víc článků a textů než té české. Zároveň pokud jsou témata nějak jako specifická regionálně nebo jazykově, příklad třeba osobnosti jako mediálních historiků, teoretiků, tak jak máme těch několik málo osobností tam uvedených v tom seznamu, tak samozřejmě jich můžeme najít jako desítky a stovky, tak zase je dobré potom jít jakoby do těch jazykových verzí, jako ať už to je prostě italská, francouzská, německá, tak potom jako u těch osobností je lepší jít jakoby do toho původního jazyka, ve kterém ten člověk jako psal nebo se vyjadřoval a komunikoval. No. Jasně, chápu, děkuju. Možná bychom mohli poprosit studenty, než se rozloučíme, jestli by zvedli ruku ti, kteří třeba nevěděli nebo neuvažovali o tom, že by někdy na Wikipedii editovali a přispívali, ale které to třeba teďka zaujalo. Jestli tady někdo takový je. A zvažuje to. Zvažuje někdo z vás třeba, že by se stal, že by editoval na Wikipedii a jedno, jestli třeba jenom opravoval překlepy nebo třeba psal články, cokoliv. Zatím tady Marie Lukášová, statečná, jediná. Nikdo další? A už jsou dvě. Nikola, výborně. Tak ale možná se to ještě studentům rozleží a třeba se do toho pustí později. Výborně, tak už přibývají další. To jsem rád, že vás to zaujalo. Já pošlu potom nějaký souhrnný e-mail s tou prezentací a
s odkazy. Bude tam na mě kontakt, takže varianta jedna je domlouvat se potom individuálně. My máme vždycky v pondělí, provozujeme od 6 do 7 hodin večer online poradnu, takže když třeba se do toho pustíte a budete mít nějaký zádrhel, tak je možné se bez registrace přihlásit, prostě přijít tam, zeptat se na cokoliv, nebo pokud vám pondělí nevyhovuje, tak je možné se objednat na konkrétní jiné dny u našich kolegů lektorů zkušených. Ale zároveň je možné potom se třeba přihlásit na konkrétní jako kurz, přednášku v městské knihovně, o kterých jsem, které jsem už tady uváděl a podobně. Takže těch možností, jak se zapojit, je spousta. Můžete to dělat po vlastní ose, můžete se zapojovat organizovaně. A v několika městech, v Praze, v Brně, v Olomouci, snažíme se i v dalších, jako organizujeme i Wikisrazy a Wikikluby, to znamená takové jako editační setkání nebo společenská setkání Wikipedistů, těch, kteří se chtějí potkávat, samozřejmě jsou ti, kteří, jako jejich většina, která spíš nechce a která doma sedí a píše, ale jsou i tací, kteří se rádi potkávají, takže pro ně děláme pravidelná setkání. A ještě je tady teda jeden doplňkový dotaz v chatu. Jana se ptá, jak je to potom s kontrolou překladů? Když se ta hesla přeloží teda z jiného jazyka, tak jak se potom kontrolují ty překlady? Tam je opatření už jako ve fázi toho procesu překladů. To znamená, jakmile ten překlad proběhne, najdete překlad jednoduše tak, že nahoře vpravo, podle toho, jaké máte zobrazení Wikipedie, tak nahoře vpravo jedna z možností, jedna z nabídek je překlad. Takže tam si můžete ten nástroj otevřít, ten vám automaticky, tam si vyhledáte ten článek v tom původním jazyce a ono vám to vytvoří paralelní okno, vlastně, kde vidíte tu verzi původní a verzi novou. Ta kontrola probíhá vlastně už ve fázi, kdy ten článek máte překlopený do češtiny a kdy ho procházíte, protože logicky tam je potřeba někdy jako upravit ty odkazy, byť se tam jako většina z nich překlopí. Ten modrý odkaz třeba v angličtině se překlopí na modrý odkaz na článek v češtině automaticky, ale řada těch odkazů nefunguje a zároveň se využívá Google Translator, takže jakoby ten překlad není dokonalý. Takže tam je potřeba do nějaké míry třeba jako 20% toho článku upravit jazykově tak, aby to nebylo považováno za strojový překlad a teprve potom vám to umožní ten článek jakoby si uložit, byť jako do pracovní verze, do konceptu, anebo už přímo na tu, jako založit ten článek jako článek. Jo. Takže vlastně dokud to neupravíte dostatečně jazykově i jako třeba ty odkazy a podobně, tak vás to vlastně nepustí dál. Jo. Takže to je taková jako první kontrola a samozřejmě, jakmile ten článek je publikovaný, tak potom to kontrolují správcové jako v režimu sledování změn a sledování nových článků a pokud tam je něco špatně, ať už to jsou třeba chybějící reference, nevhodné formulace, jako neencyklopedické a podobně, tak vlastně to tam vloží formou takové upozorňující šablony, kterou jste možná mohli vidět, už když jsem vám ukazoval jednu z těch stránek nahoře, prostě je takový box, kde je napsáno, tento článek má nějaké nedostatky a tady je napsáno jaké. Takže vždycky třeba sledujte, když budete editovat na Wikipedii, co se tam píše nahoře v tom boxu pod názvem toho článku a ten článek můžete upravit, rozšířit, doplnit, nahrát fotografii a podobně. Prima, tak já myslím, že to byla vyčerpávající odpověď a Jana děkuje za tuto odpověď. Tak v tom případě bych vám chtěla moc poděkovat za váš výklad a za to, že jste nás uvedl do toho, jak Wikimedie vůbec pracuje s tím tématem digitálního vzdělávání a jak ho můžeme i Wikipedii použít v naší výuce a jak se můžeme sami do jeho zapojení, teda do jeho vylepšování připojit a zapojit. Takže díky za váš čas a zároveň... Já děkuji za pozornost a za pozvání. My děkujeme a chtěla bych poděkovat i našim studentům a ostatním posluchačům, kteří se dnes připojili a kteří se vaší přednášku poslechli. No a na závěr bych chtěla vás všechny pozvat na odborné fórum, které se bude konat opět za týden a budeme tady mít kolegy za Národopisného muzea Plzeňska a budeme se bavit o digitalizaci. Tak doufám, že se potkáme i příští týden a ještě jednou díky za pozornost a mějte hezký den. Naschledanou. Děkuju a naschledanou.